u nového videa, teda u nového vlogu. A dneska je sobota. My jsme po snídani a já jsem se teď chtěla dát trošku dokupy. Dneska mám v plánu udělat takovej restart domácnosti, potom co jsme byli nemocní. Vždycky po nemoci je ta domácnost taková jako zanedbaná, tak jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat, jaký prostředky třeba používám na nějaký takový úklid větší domácnosti. A taky jsem zjistila, že budu muset udělat několik změn a nějaký změny se týkají taky blogu. Takže já se teď dám dokupy, budu uklízet a všechno vám povím. Tady možná je asi ozvěna, ale tak doufám, že to nebude tak strašný, protože teď nemám kde jinde to natáčet. Tak nakonec ještě budu natáčet s malým na zádech, tak snad vám povím to, co vám chci povědět. Každopádně jsme teda teď byli nemocní, jakože celá rodina byla nemocná. Jsme takhle nemocní tak jako jednou za rok, ale je to docela náročný, když už jsme, zvlášť když vypadnu já, to asi zná každá maminka, že ta rodina potom, no prostě to funguje tak trošku jinak, no, přes ten den, kdy nemůže to fungovat. A tak jsem ráda, že už je to zase v normálu. I když jsem ještě trošku nachladená, ale už je to dobrý. A ty nemoci jsou skvělé v tom, že máte čas si rozmyslet spoustu věcí, že máte prostě čas promýšlet. Takže to se stalo i mně. A říkala jsem si, že bych měla tak nějak trošku zvolnit, trošku spíš vymyslet, jak efektivněji zpracovat a jak se z toho tak trošku nezbláznit. Protože poslední dobou to bylo pro mě hodně náročné. Takže jsem tam měla docela plný kecky. Takže mě docela bodlo, že jsem si těch pár dnů prostě jenom položila. A říkala jsem si, že teda bude muset být nějaká změna. Změna jak samozřejmě doma, tak i co se týče mýho blogu. A hlavně vlogování. Já už dělám videa na YouTube asi rok, něco přes rok. A za tu dobu jsem už zjistila, co mi tak nějak jako funguje, co mi tak nějak jako nefunguje. A jaký formát těch videí vlastně já potřebuju a co by se mi vlastně líbilo. A zjistila jsem, že tady to vlogování už je něco jakoby navíc. Protože já jsem si ty stránky, nebo já jsem si ten kanál na YouTube dělala hlavně proto, abych vám mohla ukázat recepty z klásků, sezónní recepty, jaký já dělám. A to vlogování jsem chtěla udělat proto, abyste taky viděli, jaká já jsem. Něco děláme takhle ve volném čase. A tak nějak jsem zjistila, že tady to všechno, co vám chci sdělit, můžu i jinou formou než tím vlogováním. Takže udělám to, že ty vlogy vlastně teď nějak nebudou. Ale nebojte se všechno, co já vám potřebuji sdělit, to, co chci, abyste věděli, tak bude vlastně formou nějakých jiných videí, ale to ještě uvidíte. Já jsem vám toho chtěla tolik říct, ale prostě s tím botelem na zádech to úplně není vončo, takže no, to je ta realita právě toho vlogování a já nechci to dělat na úkor rodiny. Nechci to dělat na úkor mých dětí. Takže asi budou i změny na nějakém vlogu, ale to je prostě takový ten přirozený proces, který je prostě úplně v pořádku. Akorát jsem vám chtěla říct, co byl ten hlavní důvod ty vlogy vlastně nedělat, protože se vám líbily. A mně se taky líbily, taky mě motivovaly dělat nějaký jiný věci, jezdit na vejlety víc. Ale prostě teď to trošku nepůjde, ale třeba se k tomu jednou vrátím a zase to půjde. Já teda vůbec netuším, jak se dělá tady to líčení na kameru, ale říkala jsem si, že by tady mohlo být klid to není, tak aspoň vidíte, jak se nalíčím. Já už se zase tak moc nalíčím, tak je to pro mě svátek. Ale aspoň řasenku.
obočí, protože když já si nezvýrazním obočí, tak vypadám trošku jako smrtka. Stáhnu se vlastně nahoru a půjdem uklízet. A to už snad bude malýho víc bavit, než takhle jenom stát a povídat. Takže to první, co já fakt ráda dělám, když jsme takhle po nemoci, tak je udělat takový větší úklid, aby jsme se cítili zase tak jako svěžejc a aby jsme měli chuť zase něco dělat. A tak vám teda ukážu, co na ten úklid používám. Já tady na koupelně používám obyčejný spray, mám takovou lahvičku, dávám tam ocet a vodu a to je v podstatě všechno, ten ocet v té koupelně všechno krásně vyčistí, včetně vodního kamene, krásně to naleští, takže já jsem v koupelně s tím octovým čističem hrozně spokojená. Já vám to ukazuju, protože já mám na blogu takový recepty nebo návody na tady ty různý netoxický výrobky do domácnosti, co si můžete vyrobit. Ale ono je to hrozně jednoduchý si to vyrobit, ale myslím si, že je taky hrozně důležitý mít kvalitní suroviny na tu přípravu a rozumět těm chemickým reakcím, co se tam děje a třeba nekombinovat mýdlo s octem, protože třeba tady ta kombinace nefunguje a vědět proč. Takže vám odkazy na tady ty všechny výrobky dám do komentářů a budu muset taky si trošku dodělat, protože tady to mi na ten úklid asi nestačí. Takže vám ukážu, co já používám. Zrovna na ten čistič je strašně důležitý používat čistý lihový ocet. Protože kdybyste používali jiný druhý octu, jako je prostě takový ten obyčejný ocet kvasnej, nebo ocet z červeného vína nebo bílého vína, tak ty obsahují různý dochucovadla, barviva, nebo taky cukry, nebo třeba kvasnej ocet, myslím, že má karamel, a tím asi uklízet úplně jako nechcete, takže používat opravdu čistý ocet, který je trošku dražší než tady ty běžný octy, ale na to čištění fungují úplně skvěle. Hodně lidí se mě ptá, jestli nám to tady jako nesmrdí po tom octu. Já si myslím, že to smrdí prostě chvilku. Když se vyvětrá, tak je to zase hned dobrý. Zase tady ten ocet lihovej není prostě tak smradlavý, jo. Z ní vlastní zkušenosti, pokud vám to vadí, tak to radši nepoužívejte, protože ať tam přidáte prostě citronovou kůru, pomerančovou kůru nebo nějaký esenciální olej, tak ten ocet prostě bude cítit i tak. Ale dá se na to hrozně rychle zvyknout a dneska už to nikomu u nás doma teda nepřijde vůbec divný. Takže další věc, kterou používám na úklid obecně, jak v koupelně, tak třeba v kuchyni nebo na podlahy, je obyčejný mejdlo. Ale zase je to čistý mejdlo, není tam nic přidaného, prostě tak, jak prošel olej procesem smídlnění, tak takovýhle mejdlo to je. A často používám marsejský mýdlo, nebo černý mýdlo, nebo jakýkoliv takový ten neutrální základ na mýdla. A je skvělý, že dneska už tady tomu jdou výrobci hodně naproti, takže už právě i takovýhle mýdel seženete hodně. A nemusíte se bát, prostě fungují skvěle na jakýkoliv úklid. A když si to chcete třeba nějakým způsobem ovonit, tak tam stačí přidat pár kapek nějakého esenciálního olíčku. Já když budu vytírat, tak tam dám pár kapek citronové esence. A já jsem si teď všimla, že já mám zapnutou sušičku, aby malej usnul, jo? Takže malej už tady chrní, sušička fungovala, tak můžu uklízet dál.
kuchyni na kuchyňskou linku používám taky nejčastěji neutrální mídlo. A tohle, co uvidíte ve videu, je naprosto skvělý. A mám ho hrozně ráda, protože je vhodný i pro moji citlivou pokožku. Jestli to nevíte, tak já jsem atopik, mám atopický ekzém, hlavně na rukou, takže pro mě je hrozně důležitý používat jenom takové přípravky, které jsou nedráždivé a vhodné pro citlivou pokožku. V kuchyni mám takhle lahvičku s pumpičkou a jelikož je hodně koncentrovaný, tak si to ředím s vodou v poměru 1:3. Tohle mídlo funguje skvěle i na nádobí. Akorát to zanechává trochu fleky, takže pokud chci třeba skleničky hezky lesklý, tak používám ještě octovou lázeň, ve který ty skleničky potom jenom smočím a oni potom zůstanou hezky lesklý. Já si na ten úklid ještě ráda vyrábím takový čistící písek z mídla a jedlí sody. Jedlá soda je teda další věc, kterou já kupuju ve velkým, ale tentokrát jsem potřebovala vyčistit jenom dřez. A nechtělo se mi rozdělávat větší množství tady toho čistícího písku, tak jsem si to zjednodušila a jenom jsem nasypala na dřez trochu jedlí sody a přidala trochu té mídlové vody z lahvičky. Já si teda vždycky užívám takový ten pocit těsně po úklidu, kdy je všechno ještě takový načančený, takový čistý a úplně to voní tou čistotou. I když to třeba moc dlouho nevydrží, tak se snažím si ten úklid taky užít. Já jsem i v tenhle uklízecí den ještě stihla ráno zamotat těsto na briošku, dát ho do formy. A kvásková brioška je jeden z mých nejoblíbenějších chlebů, teď takhle v tom chladném počasí. A to protože se z toho dají udělat úplně super snídaně, teplý snídaně. A já teda teplý snídaně naprosto miluju. Co se týče kvásku, tak má každý asi takový jakoby svůj způsob udržování kvásku. Já jsem se o ten svůj s vámi podělila, udělala jsem na to video, ukázala jsem vám to v článku. Takže kdo už jste to viděl, tak víte, že já si uchovávám pšeničný kvásek a jednou za čas ho přemístím do nový nádoby, protože nechci, aby byly ty stěny úplně moc špinavý. Takže jsem ještě dneska přendavala kvásek. Tohle dopoledne bylo opravdu hodně uklízecí, protože jsem se rozhodla ještě uklidit tady ty police v tady té knihovně a na ty jsem se chystala už strašně dlouho. Je to totiž jedno z takových těch odkládacích míst, kam dáváme všechny věci, které nemají svoje místo nebo které rychle potřebujeme schovat někam před dětma. A je neuvěřitelný, jak během chvilky se tam prostě nahromadí obrovská kupa věcí, které potom už potřebují najít svoje místo. Máme tady taky věcí na vyrábění s dětma, jako různý papíry, fixy, barvičky. A já tady mám ještě různé věci na natáčení videí, mikrofon a podobně. Takže je toho tady docela dost. A já moc nemám ráda, když je ten prostor takovej zaházený různýma věcma a zvlášť, když to je v úrovni očí, protože tam, ať se podíváte kamkoliv, tak prostě se tomu pohledu na to nevyhnete. Jsem to ještě nestihla dodělat, ale děti už potřebovali ven, tak jsme šli. Šli jsme na houbičky se podívat do lesa. Dneska hezký den, vůbec neprší. Je docela sucho. Tak se půjdeme projít a dodělám to později. Ještě před obědem. Tak dobré ráno, my už máme dneska neděli, jsme po snídani a já mám dneska naplánovaný další úklid. A to jsou tady ty skřínky takhle nahoře nad těma kabinetama.
My tam máme takovou jako výstavku. A máme tam nějaké obrázky. Tak to tam chci uklidit a trošku to rozstřídit. A taky jsem si říkala, že bych mohla vyměnit ty obrázky za jiný. My si takhle rádi vystavujeme obrázky, které jsme malovali, takže tady jsem malovala já. Takže se ještě podívám, co mám tady, co jsem malovala z doby před dětma, protože co mám děti, tak jsem si na malování úplně moc čas neudělala. Myslím, že to bude fajn tady zase změnit takovou jako energii trošku těma obrázkama. A taky dneska jdeme odpoledne na oslavu, nebo takovou rodinnou sešlost. A oslavu v jednom. A tak jsem si říkala, abych možná mohla něco upíct, možná mrkový koláč. Takže jestli mi zbyde čas, tak si možná ještě něco upečím. Ale teď se dovrhnu na ty skřínky, protože to potřebuje opravdu už pozornost. A kouknu na ty obrázky. A já jsem teda vybrala jiný tři obrázky na vyměnění. Oni jsou teda hodně podobní. Ale nám se tenhle koncept tady těch jemných mandal s takovým robustním rámem, černým, tmavým, silným, hrozně líbí. Takže jsme se rozhodli, že to takhle necháme v tady tom stylu. A já myslím, že je hrozně hezký se obklopovat různýma věcma, co jsme vyrobili, ať to jsou třeba obrázky nebo nějaké jiné výtvory. A trošku mi přijde, že spousta lidí se trošku stydí, nebo je jim to třeba takový jako blbý si dávat nějaký obrázky, se kterýma třeba nejsou úplně spokojený, takhle někam si je vystavovat. Ale já si myslím, že i takový obrázky je hezký mít vystavený, protože je to součást nás. Tak nějak to tvoří i ten domov, takže u nás máme spoustu obrázků, nejenom tady takhle v kuchyni. Možná do tohohle ještě dospěju, ale momentálně tohle je něco, co nám prostě takhle funguje a dělá nám to radost. Teď ten úklid trvá mnohem díl, než jsem si myslela, takže to nechám rozdělený. A udělám teď ten koláč a až večer to douklidím, takže vám to ukážu až potom, takže se jdu vrhnout na koláč. Budu dělat mrkový koláč s oříškama a s čokoládovou polevou. Tak doufám, že se to povede, to bude dobrý. Jinak jak jsem v minulém videu říkala, že mám pořád spoustu vajíček, tak tentokrát mi záhadně došly. Takže jsem udělala takovýto lněný vajíčko, že se rozmíchá jedna kutřem namletý lněný semínko s vodou. Teď já. Takže tam dám to místo vajíček. Tenhle mrkový koláč je naprosto skvělý. A to proto, že obsahuje hodně mrkve, málo mouky a klidně jde udělat úplně bez cukru. A je to takový typ jakože tý mokrý buchty. Akorát ještě nemám sepsaný recept na ten koláč, abych to mohla dát na blog, nebo se s vámi o něj podělit, protože to má takovou jednu chybičku, která mě osobně trošku vadí, a to, že mi ta mrkev vždycky zmodrá. Což je způsobený tím, že tam je i hodně sody, ale ta soda tam má taky nějaký svůj smysl, že jo, kypří to těsto. A ještě jsem nevymyslela, jak to udělat, aby ta mrkev prostě modrá nebyla. Ale až to zjistím, tak se s vámi o tady ten recept určitě podělím, protože chuťově je naprosto dokonalý. Ať samotný, anebo takhle ještě s tím krémem. A i na oslavě všem hrozně moc chutnal.
protože tam ožíráš ty. Ahoj, tak my už jsme teď po návštěvě, byli jsme teda u tety. Ona má teta hodně takových jako zvířátek, takže jsem vám tam natočila nějaký zvířátka. To jsme byli venku a teď jsme ještě, byli jsme na procházce, jsme ještě u mamky a bylo to docela náročný, ale hrozně hezký. Dneska tenhle víkend byl takový hodně, byli jsme hodně na návštěvách, moc často zase tak na návštěvy nechodíme, takže to bylo bylo to hrozně fajn. Já jsem stihla ještě dopoledne dodělat ten úklid těch skříněk a myslím si, že to dopadlo hrozně hezky. A vždycky mě překvapí, jak taková malá věc, jako drobný úklid nebo třeba výměna obrázku, prostě udělá takový svěží vítr v tom prostoru a vypadá to tam prostě zase líp, tak nějak jako čistějc. Takže jsem hrozně ráda, že jsem to stihla a že to máme zase hezký. Každopádně teď už je teda neděle podvečer a byli jsme teda takhle spolu celý víkend, od soboty ráno teď do neděle večer, takže taková víkendovka a byl to teda momentálně poslední vlog. Já vám moc děkuju, že mě podporujete, že se díváte na moje videa, moc to pro mě znamená. Jsem taky hrozně ráda, když mi napíšete třeba nějaký komentář nebo se mi nějak ozvete třeba přes zprávy na Instagramu, je to od vás hrozně hezký. V dalších videích se teda můžete těšit zase na nějaký recepty, na recepty s kváskem, sezónní recepty, nebo na nějaký další typy pro přirozenou domácnost. A já se moc těším, až budu zase tvořit nějaký videa. Pokud vás něco zaujalo z tady toho videa, tak se můžete podívat na moje stránky www.domekzalesen.cz a já už se s váma pro tady to video loučím a budu se těšit zase nějakým dalším videem. Tak ahoj!